Ahoj, já jsem Petr Feršman a máme tady další díl Kafe Mlýnku. S Borisem Letochou o webových frameworkcích a o Bobrilu. Ale jestli chceš, aby ti ta klávesnice psala, tak ji musíš zapojit. A pojď, Boris už čeká, natáčíme. Tak do tohohle dílu jsme si pozvali Borise Letochu z Quadientu. Ahoj. Možná ještě na začátek, než se představí a než bude moct nám povědět něco o sobě, tak bych rád vedl takovou výzvu. Zbývá nám posledních 70 odběratelů na YouTube, aby jsme překonali limit tisíc odběratelů. Tak budeme rádi samozřejmě za každou subscription a komentáře tam. Takže předem díky. No a dnešní téma by mělo být o frontendových knihovnách, to znamená ze světa JavaScriptu a teď už tlustých browserů. Single page aplikace se tomu říká. Protože si myslíme, že Boris o tom má co říct. Jo. Tak Boris, si můžeš říct něco málo o sobě a vlastně o Quadientu? Jo. Tak jmenuji se Boris Letocha. Programuji od svých 12 let v podstatě a hned po výšce jsem nastoupil do dříve, to se jmenovalo GMC, dneska se jmenuje Quadient a pracuji tam celou dobu vlastně. A dělám tam teď aktuálně už architekta a kromě jiných věcí, ale začínal jsem jako vývojář, dělal jsem tam primárně v C++, potom jsem přišel i na C Sharp a na TypeScript nebo prostě na JavaScript a TypeScript. Takže v tom dělám taky, je to takový širší záběr. Považuji se za full stack vývojáře. Full stack. Full stack, ano. Takže většinou dochází k Stack Overflow většinou, takže... Jo, dneska už je to tak, ne? Já si vždycky říkám, jak jsme mohli bez toho programovat vůbec, jak to bylo možný. No, přesně tak, ale jako ten svět se vyvíjí a je potřeba na to reagovat a samozřejmě tam běží takový to kivadlo, kdy vlastně nejdřív se to všechno počítá na klientech a potom zase všechno na serverech a takhle vlastně to tu historii vlastně krásně pinká tam a zpět, no, takže teďkon já si myslím, že zase to kivadlo je tam, že se toho dělá hodně na frontendu, protože už je to prostě možný a uvidíme, kdy se přešel na druhou stranu, možná třeba už nikdy. Možná ještě v krátkosti, co dělá Quadient? Quadient v podstatě vyvíjí normálně svůj vlastní software, prodáváme ho po celém světě, ale primárně vývoj je teda v Čechách. A co to je za software? Software, ten, co jsme tam vyvíjíme, tak to je pro řízení vysokorychlostní tiskáren původně. Teď nově už je to spíš jakoby rozšířený na kompletní jakoby komunikaci se zákazníkem, ale ne jako ve skutečnosti jenom jako spíš ten komunikace typu jako e-mailová, třeba SMSky, prostě vůbec jako zpráva. Ale je tam velká ta historie s tím papírem, prostě to tam jakoby stále je. No. Jestli správně vím, tak takový ty, jak se dřív, jak ti chodili do schránky výpisy z účtu, který byly personalizovaný, tak to vlastně dělalo ten jejich software, že tam máš vlastně unikátní jednokopiový věci a potřebuješ toho vytisknout obrovský kvantum periodicky. Původně samozřejmě ty tiskárny byly relativně pomalý, takže to byly černobílé věci, samozřejmě potom už nastupovala barva, takže teď už jako tisne plnobarevně a tak je tam samozřejmě větší objem těch dat, který je potřeba prostě protlačit do ty tiskárny taky. Jo, a proto SMSky a maily, protože už papír nikdo nechce. A taky děláme i už právě do těch webových aplikací, kdy vlastně ta komunikace probíhá jako to, že mu pošleme e-mailem nějakou landing page a na ty landing page jsou to nějaký grafy a ty výpisy a takovýhle věci. A už je to trochu interaktivní. Že nejdřív jsme začínali vlastně na ty neinteraktivní věci, kdy vlastně opravdu jenom ta komunikace běží od toho, dejme tomu, ty banky směrem k tomu zákazníkovi, ale banky pojišťovní, jakoby těch firm máme samozřejmě spoustu. A teď vlastně už je to opravdu ta obojsměrná komunikace, kdy vlastně nějakým způsobem třeba i ty zákazníci
samozřejmě potřebují se odhlásit, že jo, tak dále, tak to je jasný, ale samozřejmě trackují se ty kliky v těch e-mailech a zjišťují se jakoby případně nějaký feedback a takovýhle věci. No teď se vlastně pomalečku dostáváme k těm frontendům, protože přesně, tam to začalo, vy jste to začali dělat poměrně brzo. A ten náš nápad o tomhle díle je vlastně udělat takovou procházku od začátku těch javascriptových frameworků, to znamená... Možná ještě před to, ne? No, tím ten úplně začátek bych nenechal. Já bych začal někde od jQuery a vlastně takovou tu novodobější část té historie, než je úplně do času tak ještě úplně začal, jak se to bylo vision, že jako by v Pascalu jsem programoval, že jo, takže... Já bych to takhle jako přeskočil z rychle. Už jsme tady měli i rozhovor, kde jsme pak jako začal vyprávět o tom, co dělal na základce, ale teďkon tenhle ten týden, to je 30 let, co existuje web. Jasně, no, to je... Přeskočíme 20 let. Přeskočíme 20 let, přesně ne. Tak... jasně, když začneme u toho JavaScriptu, nebo u toho jQuery, tak vlastně první cíl byl nějaký takový, že spotřeboval to sdílet jakoby, nebo neimplementovat nějaký API, který bude shodný pro všechny browsery. Protože samozřejmě v té době ty browsery byly hodně rozdílný, každý uměl trošku něco jiného, takže jakoby to, ta nutnost toho společného API byla naprosto kritická. A jQuery zvládl i Internet Explorer 6, ne? Přesně tak, no. Zvládl to úplně starší věci. A samozřejmě byly tam nějaké limitace, ale tak postupně, jak se vyvíjeli, ten Internet Explorer postupně šel nahoru, tak najednou začalo být možné dělat i další věci, samozřejmě vznikly mobily, nebo prostě na mobilech, až najednou byl web, že jo, který byl rozhodně použitelný. Takže začalo být potřeba na to nějak jako vyvíjet už nějaké pěkné aplikace. No a tak začali vznikat různý frameworky. My jsme úplně nezačínali přímo na jQuery, nebo jakoby, vlastně my jsme začínali na Angularu, jedničce. Samozřejmě v Angularu jQuery bylo jakoby součástí, takže to byla jenom jakoby vlastně nástavba jQuery. Oni se potom toho trochu jakoby snažili jaký zbavit, ale to přišlo až pozdějic. No a když to takhle začínalo, že, tak jsme začali vyvíjet nějaký software, který umožní jakoby těm v úzovkách normálním uživatelům biznesu nějakým způsobem designovat, jako neprogramátorům, designovat nějaký jakoby jednoduchý webový stránky, ale interaktivní. Není to jakoby o tom, že by to mělo být jenom častě jakoby něco, jako znáte Wix, prostě jenom nakreslíte a je to ta webová stránka, ale mělo by to být interaktivní. Takže postavili jsme to všechno na nějakých komponentách, nebo prostě ta technologie, jako prostě skládání komponent, skládání Lego, to je prostě něco, co funguje. Takže začali jsme dělat to nad Angularem, no a vzhledem tomu, že jsme potřebovali podpravit mobily, tak jsme právě relativně dost brzo narazili na tu rychlost Angularu. Jo. Za první nejen rychlost, ale i velikost toho, protože to co jsme potřebovali distribuovat, tak nejdřív jsme zkusili to dávat dokonce jako v přílohách e-mailů. Ale samozřejmě ty přílohy e-mailů musely být relativně krátký. Takže jsme vyvíjeli pro tohleto. No jenže problém je v tom, že v e-mailech je problém, že se nesmí už pouštět JavaScript, nebo to uvnitř toho e-mailu, takže se to musí dělat do příloh. No a nejhorší je, že i ty mobily tenkrát měly zobrazení, takže když se zobrazila příloha HTML, tak ji nezobrazili v browseru, který uměl JavaScript, ale zobrazili nějakým PIDi prohlížiči, který byl silně omezený, takže i proto jsme tam museli třeba udělat jakoby mobilní apku, která místo toho by se to otvíralo normálně v tom vystavěném browseru nebo takovým tom ořezaným, tak se budou týlo ty naší apce. Takže takovýhle možnosti byly. Dneska spíš už se to řeší těma landing pagema, že opravdu ten mobil už má většinou připojení k internetu, takže prostě, když si zobrazí ten web nebo ten e-mail, tak si jen kliknou prostě na link a tam si to dá tu webovku a tam mají potom dostupnou pěknou webovku se vším všudy. No a ty problémy toho Angularu? No ty problémy toho Angularu, že potřebovali jsme vlastně opravdu dostat se k nějaký malý velikosti a i vlastně k tomu komponentovému způsobu vývoje. No.
protože Angular jednička, ta byla spíš postavena na nějakých, jakoby, říkají, tomu direktivy, oni to nejsou to úplně komponenty, vlastně komponenty v Angularu začaly až v revolice, když zjistili, že by to chtěli předělat. No a, by to chtěli mít jako React? No, částečně jo, ono tam, můžeme se potom říct o nějakých rozdílech, ale v té jedničce, když jsme vlastně komponovali tu webovou stránku, no to furt byla HTML, jakoby webová stránka, která vlastně v sobě měla ty direktivy jenom jakoby v atributech, tak jak jsme to takhle spojovali, tak za první ta stránka byla relativně velká, prostě když ty komponenty musely být obecný, jakože aby fungovaly v sobě, ať tě spojit jakýmkoliv způsobem, že? To je takový to ideálně, když tam nejsou žádné limitace v tomhle tom, tak ta webovka byla prostě velká a navíc potom pomalá, protože oni v Angularu jedničce byl právě dost nešťastně vyřešený ten problém detekce těch změn. Jo? Že když se něco změnilo někde, tak on si vlastně potřeboval všechno přepočítat znova. A tak když se zase něco změnilo díky tomu, tak se to zase přepočítávalo. A furt takhle dokola, takže vlastně těch přepočítání tam došlo tolik, že to prostě potom ta webovka byla pomalá. No. No a v té době vlastně se objevil React, jakoby další přišli s ním ven. Samozřejmě ještě byli Ember a jako těch samozřejmě těch, ono je to ještě dneska, ale dneska podle mě není v té první trojce, v té největší. No a tak jsme se podívali, jo, ten React už samozřejmě byl založený na komponentách, nebo prostě jakoby tlačil už ten komponentový přístup výrazně. A ten přístup toho byl takový přirozený, jako, nebo máte nějaký stav, že jo, a ten prostě jenom tou funkcí dostanete do toho vzhledu, jak to má vypadat, a nemusíte řešit ty různý typy přechodů mezi, aha, tak teď tam chci mít graf a tabulku a vlastně ten graf chci schovat, tak nemusím dělat speciální kód prostě na to, abych schoval jenom ten graf, prostě jenom to nechám vyklastit a bez toho grafu a ono to automaticky samozřejmě tu komponentu skryje. Takže tohleto bylo zajímavý ten koncept. No já jsem si chvilku s tím dělal doma, jako jestli bychom to mohli použít. No a v tu chvíli jsem začal teda si říkám, no tak to udělám ještě možná líp, protože potřebujeme to mít ještě menší. Protože ten React v té době byl relativně jakoby umrlíček, jakože, nebo na tu dobu. No dneska bych to stejně velký relativně, ale už dneska už to nevadí. To je pravda. Takže jsme to šli mimochodem právě v tu chvíli, že se rozhodli Angular vlastně přijít s dvojkou, že teda oznámili, to bylo velký halo, že prostě přestávají podporovat jedničku, že to taky už vidějí, že to není udržitelný, přišli s tou dvojkou, ale ta dvojka na začátku byla taky úplně, ta byla obzvlášť velká, tam ten bundle měl prostě půl mega, jako, jo, prostě jakoby základní aplikace a to prostě bylo úplně průchozí, že jo. Už jenom na těch mobilech prostě zobrazit půl mega JavaScriptu v té době byly ještě relativně pomalý, tak to prostě to nešlo. Mluvíme o komprimovaném nebo nekomprimovaném? Nekomprimovaným, jakoby. Jako když se to... No, to spíš minifikovaný. Minifikovaný, no. Ale bez komprese. Bez komprese, minifikovaný, no. Takže ono dost často právě třeba v těch přílohách, že se to ještě počítalo, tam ta maximální velikost byla omezená a samozřejmě i když se to stahovalo, tak někdy ta komprese prostě nemusí vidět, ale že se musí počítat i bez toho, když je to velikost základní. No. Ale jo, i ta komprese je důležitá. Problém je v tom, že většinou potom, po té minifikaci už ta komprese není vždycky tak velká, že vlastně tím, že se zkrátí ty mehnatí proměry té minifikaci, tak už tam není pořád něco zkracovat, ale zase záleží hodně na tom, jak se ten framework napíše, jak je moc přívětivý právě k té minifikaci. To je taky hodně velký problém, když se použijou klasy, že jo, tak většinou ty minifikátory nedokážou minifikovat ty jména těch metod. Když jsou to obyčejné funkce, které jsou prostě na hlavním skopu, tak ty většinou minifikovat jdou. A hlavně i jednodušší se dá zjistit, které jsou použití a které ne, takže takový dead-code elimination funguje perfektně. Takže hodně záleží na tom, jakým způsobem se ten framework napíše, jak moc objektově, když to prostě rozjedete objektově, tak ta složitost toho, aby to potom bylo malý, aby tam bylo to, co se používá, je těžší, než když se napíše trošku funkcionálně. No, takže když jsme takhle zjistili, jako, že jo, React, to by šlo, já jsem v té době
Zrovna ještě jsme stavili barák a chtěl jsem tam mít doma automatizaci. Takže jsem to napsal jako v Reactu, ale když jsem viděl tam nějaký ty problémky, typu, že tam nedobře to tam updateovalo třeba inputy, jo, v některých případech. Prostě jako by některé ty on-change hlášky prostě nepřišly správně. Já jsem říkal, no tak to půjdu vylepšit, a takže jsem začal vyvíjet taky Obrail, což je framework, který jsem začal dělat. Ještě furt dneska existuje, ale prakticky se používá primárně jenom v klientu. Takže jsme začali s tímhletím a je open sourceovaný samozřejmě, no, má na GitHubu všechno. A povíme si potom, že to není jenom ten framework, ale je toho trochu víc kolem. Ale, takže začali jsme tam takhle a teď jsme zjistili, jo, tak to vypadalo dobře, tak to tím komponenty jdou krásně psát a dá se to jen prostě spojovat a všechno hezky funguje. Ten jasný to API je prostě, máte parametry, máte nějaký ty placeholdy, do kterých se dávají zase ty vložené komponenty a ještě zároveň tam chodí nějaký eventy, prostě, který se dějou, jakoby, když se něco klikne nebo tak. Když tohle ten základ jakoby, toho interfejsu je samozřejmě všude stejný, to jakoby, není problém, ale pomocí drag and dropu jsme prostě ukázali jakoby, umožnit těm uživatelům ty webové stránky nějakým způsobem navrhovat všechny interaktivity. Znamená, když si mohli jednoduše říct, jako, když se klikne sem, tak se ta proměna nastaví třeba na trhu a tím pádem, když tam je nastavená variabilní visibilita něčeho, tak se to vlastně něco objeví, ale něco takový jednoduchý. Takže co jste převzali z toho? No, z Reactu jsme převzali hlavně virtuální dom. a tam samozřejmě na začátku ta idea toho virtuálního domu byla perfektně hypovaná, to všichni jako věděli, to je to rychlý. Ve skutečnosti se to až tak rychlý není, že když si uvědomíte, že vlastně já mám udělat nějakou akci a místo toho, abych ji rovnou udělal v reálném domu, tak ji nejdřív musím udělat jako v tom virtuálním a teprve potom ten React nebo prostě ten rekonciler toho virtuálního domu zjistí, aha, tady je rozdíl, tak ji teprve potom zapíšu do toho reálního domu. Takže samozřejmě není to určitě rychlejší, že by to psali ručně přímo jako low level, ale díky tomu, že vlastně je ten flow těch dat z toho stavu, props a tak dále, prostě skrz tu jednu funkci do toho výstupu, tak to tak výrazně zjednodušuje tu práci, ten vývoj, že to je zajímavý prostě použít. Takže jsme to naimplementovali. Kromě toho mimochodem React má třeba zajímavou věc, že má virtualizované eventy, že vlastně nepoužívá přímo ty browserový od browseru, ale má je trochu předělaný. Jako eventy input boxu, nebo event, jakýkoliv. Nebo jako component did mount a podobně. Ty má svoje, lifecycle má, tak to je jasný, to má vlastní, ale i myslím tím uvěšení něco mají smův a teda okay, a tam a to měla i jQuery, ne? Nějak pobalený do svých event. Ale tam to spíš bylo jako tam to apíčko jenom, jako wrapper. No, jakože vlastně, že ad event listener, to je bylo API, který vlastně teprve vznikalo v browserech, jako to ještě nebylo vůbec sjednocený, dneska už je to všechno stejný, ale v té době to právě bylo ještě rozdílný, takže by bylo potřeba to zavrapovat. Ale tady to je vlastně na základě toho virtuální domu, jsou tam ty eventy takový, že přijde od browseru ten pohyb myši a musí se vyhledat, kde vlastně v tom virtuálním domu reálně ten objekt je a prostě poslat to tím virtuálním domem. A přes ty jednotlivý komponenty. To emuluje, jo. No, já myslím, že to nechává na tom domu. Jo. No. Ale tak to mají dobře udělané, že si člověk nevšimne, že to není Ano. Nevšimne si to, ale já jsem dvojilem tím šel ještě trošku dál, když jsem si říkal, tak to ještě sjednotím, protože v té době, kdy jsme začínali, tak byla furt ještě IE8, což jakoby poměrně bylo nepříjemné. Tam měla spoustu svých ještě vlastních jako divných chování, které jsme si nevěděli. Devítka už byla relativně dobrá. Jo, jako by tam byl velký skok. Já jsem teď nedávno slyšel, že Microsoft vydal, že Internet Explorer není browser, ale že to je řešení zpětné kompatibility. No, já taky pomalu. Dneska už to tak je. Že uznávali to, že s tím Edgem, že už přichází na Chrome a tak dále, že se toho jednoho browseru zbavíme, kde si musí testovat, ale bohužel i 11. Dneska u nás ty zákazníci furt jsou takový relativně konzervativní, takže furt ji vyžadují, aby jsme ji podporovali. Já
A mně se zdá, že v korporátech se stále vyžaduje vysoká bezpečnost aplikace a kompatibilita s IE6. No, naštěstí už ne. Naštěstí už Microsoft zazněl XPčka. Ale kdyby ho furt udržoval, tak bych musel dělat. Přesně tak. No a takže a v té době už vlastně byly mobily a tam byly ty multidotyky, takže jsem si říkal, aha, tak bylo dobré jako naemulovat ještě i třeba tohleto, takže asi jednotit to. Takže vlastně Vobril má jako emulaci pointer eventu, což jsou jakoby eventy, od co vymyslel Microsoft, ale dneska už je to standard, ale existuje druhá protikus jakoby touch eventy. Takže ty vlastně má Chrome a WebKit a ty. Takže vlastně Vobril tohleto zase v rámci toho to sloučil a vlastně má jenom pointer eventy. Takže když chcete udělat multidotykovou obrazovku, jakoby multidotykovou jakoby přijímání toho, tak to není problém. Prostě je jedno, jestli použijete IEčko, prostě funguje to tam stejně, správně, protože a nemusíte tam psát takový ten kód dvakrát. Jo, takže takovýhle věci jsem se tam vyhrál. Právě to sjednocení těch browserů v té době ještě bylo hrozně důležitý. Jo, dneska už, jak se to postupně tam React to neřešil, že jo? React to právě toto neřešil. Takže no, ještě bylo potřeba něco dalšího, co tohle to zakrylo. Co se používalo? Já si myslím, že to neřešili. Prostě oni jakoby nepotřebovali podporovat třeba multidotyky jakoby na Internet Exploreru, tak to prostě řekli, no tak to nefunguje. No. Mm-hmm. No, tak, a nebo si to museli prostě udělat sami. Laskový čtenář doplní. Přesně tak. A ten React ale nepřinesl jenom Virtual DOM, ne? Ten měl ještě i ten koncept těch vlastně immutable stavů, ne? Kdy vlastně v těch krocích se počítají ty změny. Ten lifecycle. Přesně tak, ten lifecycle taky. Ale jako by primárně to bylo o tom virtuální domu, nebo na to podle mě nachytili nejvíc lidí. Ten virtuální dom je super. A oni právě že v dnešní době už to tak možná super úplně není, jako, že ta konkurence, ať už třeba právě Angular, tak ty právě přistupují už jakoby, k tomu domu bez virtuálního domu a snaží se to právě kompilovat. Takže místo toho, aby to dělal jakoby, ten browser, což právě na začátku to bylo, proto ta Angular byla velký dvojka, protože vlastně všechno parsovali templatey, vlastně těch jednotlivých komponent až v browseru, takže tam vlastně měli celý kompilátor prostě. No, takže tohle bylo velký, ale dneska vyvíjí na tom Ivy, tomu říká, a tam právě by měli to přenést spíš jako do compile time, to znamená do toho, v té době, když se byly ty aplikace, tak oni naparsují už ty templatey, zkompilují do nějakého jakoby vnitřního hezkého stavu, krátkého, a navíc tam samozřejmě v tu chvíli jenom zjistili jenom ty komponenty nebo jenom ty feature, které potřebují, tak ten reálně do toho výsledního bundlu dají, takže potom ten výsledný bundle je relativně i malej. No. To je právě problém, že když máte stringy, že jo, jakoby, když chcete podporovat jakoby jakýkoliv stringy, tak nemůžete dopředu vědět, který feature tam jsou použitý a který ne. Takže taky právě zrovna ten způsob jakoby toho, jak tu aplikaci finálně udělat malou, tak aby tam byly jenom ty feature, které tam jsou potřeba. A furt ještě nechápu ten rozdíl mezi jako tím a virtuálním domem. Takže u virtuální domu třeba u Reactu, tam se jako překládá do nějakých komponent. No, ty rozdíl je v tom, že ten React si vlastně v pozadí pamatuje veškerou tu hierarchii jakoby na kopii. Virtuální dom. Jo, tento virtuální dom. A když se vykreslí ten novej virtuální dom, znamená v každém, je to abstrakce taková, že vlastně v každém frameu se ideálně vykreslí ten nebo vypočítá ten graf celý, jako tam stanbeček ještě jednou, porovná se a ty rozdíly se jenom prostě uloží a to potom ta nová verze toho stromečku se použije jako ta nová základna na to další porovnávání v dalších framech. Takže tohle, ale v těch frameworkcích se už dokáže právě to, že místo toho, aby se ten rozdíl dělal, tak on zjistí, aha, tak rozdíl je v těch proměnní a ta je nabindovaná přesně na ten atribut toho domu. Takže on může zjistit, místo toho, aby se to udělal přes ten virtuální dom, tak se to rovnou zapíše do domu reálního. Jo, že prostě, ale když jsou jako složitější ty data strukturovaný, tak si to jako z té jedné proměny, když tam je třeba cyklus, tak se to musí blbě měnit, protože pak bych musel furt řešit, že se to pole celý změnilo, ta struktura vnořená.
Určitě, ne? Všechny tyhle ty frameworky většinou podporují jenom jednoúrovňový pole. Jako když chcete udělat více úrovňový. Ne, jednoúrovňový, ale já mám objekt, který je v poli, a v každém tom objektu mám třeba další pole nebo nějaké další atributy a já vlastně musím projít cyklus a tam si prv zjistím, že se některé ty hodnot změnily. Jak to řeší? To se řeší hierarchicky, prostě normálně na jiný úrovni to řeší ta jedna komponenta, řeší, aha, tak ten řeší ten pořadí v tom poli, až ta vnořená komponenta řeší ty jednotlivý, a ta už tam víckrát instanciovaná. Takže ta už řeší potom vlastně ty rozdíly těch jednotlivých jakoby, třeba řádků v tabulce. Hele, a nebyla výhoda toho virtuálního domu i to, že on dokázal jakoby batchovat ty změny v tom reálném domu, že vlastně on to zachytil všechno, měl to v bufferu a pak to vlastně najednou přelil do toho reálného domu, což když se to teď bude zapisovat jako přímo s každou operací. Ono to tady již není tak úplně samozřejmě hloupý, je to tak, že se udělá, vlastně mají tam nastavený, jenom tahle proměna byla nezměněná, ale jak se v ní zapíše, tak se mu se nastaví flag, ano, je tohle ta proměna změněná a teprve jako našedulujou, normálně to překreslení. A teprve tam potom překreslí všechno naraz. Jo, takže jako ten problém samozřejmě řešej se trošku jiným způsobem. A ten virtuální dom má výhody i jiný. Třeba právě v Obru je dostupný víc než jako takhle. React to trochu skrývá, ten jako by se přímo k tomu virtuálnímu domu se úplně nedostane, takže byste si mohli prouzat samozřejmě nějakým React Tools, jakoby se na ní se můžete prohlídnout, jak ten stromeček vypadá, ale přímo jako vývojář tam to je skrytý. Člověk to nepotřebuje. Nepotřebuje to. Ale my jsme třeba právě použili tohleto, když jsme potřebovali udělat full text search v rámci té webové apky, tak tam vlastně místo toho, aby jsme to četli z toho reálního domu a indexovali ten reálný dom, tak jsme indexovali ten virtuální dom. Takže třeba na některé takovéhle věci se to dá ještě i použít. Jako. Protože v té době právě veškerý volání do nativních funkcí, což je právě veškerý volání domu, je relativně pomalý. Protože to potřebovalo přejít z toho stavu, teď vykonáme JavaScript a teď jdeme do nějaký nativní funkce, takže samozřejmě v tu chvíli všechny parametry se musí nějakým způsobem skonvertovat tak, aby to zase vzala ta nativní funkce v tom C++ nebo C++, že jo. Takže to jednotlivé volání bude relativně pomalý. No a dneska už to není takový problém, ale stále je tam ten problém s tím, že se nesmí prokládat zápisy a čtení znovu, protože při čtení znovu většinou v těch operacích je potřeba spočítat layout, tak zjistit, jako který element je, jak je velký, zavropovat, zaformátovat text, to jsou všechno věci relativně složitý, obzvlášť, když to podporuje všechno Unicode a všechny jazyky, tak to není žádná sranda. Různě jako v arabštině a tak dále, tam vznikají zajímavé věci. To spíše já znám z toho papíru, kde jsme asi taky potřebovali tisnout i takovýhle divoký jazyky a hodně rychle. takže i tohleto je tam zajímavé, že to vás to dělá ten browser, už je dneska dobrý. To je přívětivý. A když se tam vlastně tohleto všechno jakoby uloží, že jo, tak možná byli jsme u toho, proč to musí zapisovat, ano. Když se to všechno uloží naraz, tak naprv, až to poprvé potřeba se to číst, tak to v tu chvíli je potřeba to spočítat. Ten browser teprve v tu chvíli musí spočítat ten layout a to je to něco, co je pomalý. Vlastně první operace čtení, většinou, ale samozřejmě ne všechny už dneska, ale některý, vlastně, co si třeba měří velikost nebo tak, tak ty potřebují ten layout spočítat. No a v tu chvíli vlastně přichází na řadu ty lifecycle metody, které vlastně umožňují tuto práci rozdělit. Klasická render metoda, ta vlastně jenom vytváří ten virtuální dom, ale vlastně nic jiného nedělá. A poté, co ten React, nebo bylo to jedno, to je stejný, tak co ten virtuální dům se změní, tak a nahraje se, nebo ty změny se reálně uloží do toho reálního domu, tak teprve potom v tu chvíli se spustí ty další zajímavé lifecycle hooky, které vám umožňují vlastně z toho reálního domu něco přečíst a právě si zjistit třeba velikost nějakých objektů. Klasicky se to používá, když máte třeba virtuální scroller, tak zobrazujete jenom tu část, co je vidět, ale zase nevíte, jak jsou ty části, které jsou vidět, jak jsou velký.
Takže se dá právě tohle to dělat tak, že si to vykreslíte mimo stránku a co ani vidět, ale právě v tom druhém úku si to zjistíte, jak je to velký a potom už můžete krásně spočítat velikost toho sklobaru, jak má být velká. No. To by to, to bylo dobře. No. Těžký tohle. To je přesně tak, to jsou ty advanced přístupy, protože i ten JavaScript, ač je hodně rychlej, tak jakmile tam dostanete víc než 1000 přibližně řádků, tak už je to prostě pomalý, je to úplně jedno, jaký framework to je. Prostě. Přibližně od těch, pokud už v tom domu je prostě takový množství řádků, tak jakmile jsou, ještě, když jsou hodně jednoduchý, tak ještě je 10 000. To zvládne, ale jakmile jsou netriviálně, tak 1000. A v tu chvíli najednou musí přesto nastoupit ta virtualizace a dělat to trochu jinýma technikama. No. Mě by ještě zajímala jedna věc, a to je vlastně, tady se bavíme jako o tom JavaScriptovém frameworku, ale pak jsou jako třeba React a podobně, ale pak jsou frameworky, jako je Bootstrap, jo, což je jakoby trochu vlastně jakoby na té vizuální podobě. A jaký s tím máš zkušenosti a co třeba používáte a jaký je jako vývoj? Jo? Protože mě třeba Bootstrap přijde jako super, ale jaký je to jako bobrlík? No? Jo. No, bobrlu, existuje nějaký Bobrlstrap, se to jmenuje, knihovna, která je právě postavená nad jenom zpropagovává vlastně ty komponenty Bootstrapu, jenom prostě jednak jedný, prostě do Bobrlu, ale samozřejmě v rámci Quadiumtu chceme mít nějaký, jakoby, nějaký si korporátní vzhled, stejný vzhled jako všech těch aplikací, takže tam vlastně máme tu interní knihovnu, která není teda open source. Takže to je možná jedna z těch příjemných věcí, že vlastně, když ten vývojář pracuje vlastně uvnitř klientu, tak nemá problém, protože prostě má dostupnou velkou sadu komponent a jenom prostě víceméně volá metody těch notových komponent a má vystaráno. Samozřejmě furt v pozadí je tam teda ten mobil a ten teda jenom dělá tu práci s tím domem. No. Kromě toho je tam ještě třeba mobil G11N, což je globalization, jeho lokalizace a tak dále podpora. Interně to používá Moment.js, jenom jako na formátování, co je taky to úplně si nepsal. Ale potom ještě další věc, což je relativně, když jsme byli u těch stavů, jo, tak vlastně, když React přišel, tak hodně velký boom byl ta Flux architektura. Jo, což je o tom, že máte nějaký stav a máte prostě, když chcete ten stav změnit, tak mu pošlete akci, ten na základě ta akce se nějak zareaguje, ten stav se změní a ten stav se potom pošle do té aplikace, ten změněný. Takže takhle jakoby jednoduchý koncept. Přišel potom jakoby Redux, což je ta nejznámější knihovna, která implementuje tohle. Tam jsme se trochu svezli na té vlně a zimplementovali jsme Boflux. Já mám takový pocit, jako, není to už trošku jako jo, velká. No, ale to ještě přijde. To se těší. No, takže jsme začali i s tím tím používat, protože my jsme už od začátku poměrně hodně byli zaměření na TypeScript, protože jsme chtěli mít to relativně jako ten vývoj bezpečný, v tom smyslu, protože tam na tom dělá relativně hodně lidí, takže prostě ta typová bezpečnost nám přišla jakoby zajímavá, je furt zajímavá, obzvlášť dneska. Stále se na Twitteru okolo toho hejtuje. Je tam kolem toho samozřejmě velká diskuze. Já myslím, že máte Bobscript. Použili jsme doma i TypeScript. Tam už je to hodně se rozsáhlý, jakoby není tak jednoduchý. A navíc, že jo, vyvíjí to Anders Hezebrej, což vlastně vyvíjel Delphi, že jo. A i Pascal, takže já C-Sharp, vlastně z tý toho, takže vlastně najednou si tady teď ještě vyvíjí TypeScript. Je poměrně zajímavý člověk, zajímavá figurka, že úplně ten první trup Pascal kompilátor, ten měl 30 kilo a zvládl prostě hrozně rychle na tu dobu kompilovat. Díky tomu spousta lidí spíš dělá v Pascalu než v C++ od té doby, protože prostě v C++ kompilátor si hrozně složitý, hrozně pomalý. Díky tomu možná právě díky té rychlosti kompilace na to hodně lidí přišlo. Dneska to bere goučko, trošku jsme vešli od tématu, ale
ten TypeScript nám opravdu dává tu bezpečnost v tom, že ještě než se to vyvine, tak než se to zkompiluje, tak vlastně víme, že to je v podstatě téměř bez chyb. No. Trošku velmi optimistická hláška. Možná ještě se vrátím. Ten React byl v podstatě jenom knihovna, kterou pak člověk musel jako obalit něčím dalším. Přesně tak, no. Tam myslím, že i Dan Stegroval, že to jeho HTS byl vlastně kompilát z těch jako věcí, no. který to dával do nějakého jako celku, který měl ty funkce, které člověk potřeboval, třeba i tu lokalizaci a podobné jako záležitosti. A ten vlastně Angular, je, to už jako není knihovna, to už je framework, který to taky jako se snaží řešit. A k tomu Reactu takový, já nevím, třeba teď Vue.js nebo Next.js, to jsou taky jako frameworky, který to dávají celý, nebo je to spíš jakoby tím směrem těch knihoven? A co přináší vůbec novýho oproti tomu Reactu, proč třeba zrovna no, letí tak tohle? Next.js je prostě nad Reactem, že? Takže to jakoby ani není jakoby nezávislá knihovna, je to spíš o tom, že je tam potom celý ten aparát toho, včetně toho backendu, včetně toho frontendu a včetně toho buildingovacího nástroje. Ty vlastně nějakým způsobem se píšou ty stránky, dají se prostě jenom do adresářové struktury a vlastně potom se pustí ten build a ono to celý jakoby zbrní celou tu appku. Ale nejsou to... Takže jako řeší no, ten backend, to znamená, tam to, je Node.js, má to server-side rendering. Server-side rendering, přesně tak. Na server-side rendering já mám názor, jakože zatím jako pro ten typ aplikací, který děláme, jako není úplně potřeba. Prakticky, pokud to samotný JavaScript je relativně rozumně malej, tak to poslat dvakrát, ve smyslu toho, že najíždíváte tuhle stránku už expandovanou, která má v sobě už rozvinutý všechny ty proměny a tak dále, tak ten JavaScript samotný, který se dá právě dobře kešovat, protože ten se prakticky moc často nemění, a tak je výhodnější stáhnout ten JSON potom z toho backendu a expandnout ho vlastně až tím frameworkem do toho plného HTML. Zase stránka, většinou je samozřejmě login stránka, tak to je úplně nezajímavá, takže většinou se jakoby neřeší a dá se to řešit spíš codesplittingem, lazy loadingem, prostě není potřeba na začátku loadovat ten framework celý, je možný prostě načíst jenom tu malou část pro tu logi stránku a poté, co se člověk zaloguje, tak teprve se může dočíst. Jasně, no. Ale pokud to jsou jako věci, které mohly být indexovatelné a veřejně přístupné, tak tam tak to asi dneska k podivu taky není problém, nebo takhle. V Čechách možná ještě jo, ale v zahraničí, jak Google, nebo všechny, jak Bing, dokážou indexovat JavaScript. Takže... Já si myslím stejně, že je lepší furt generovat ten server side, ale tam záleží, jestli člověk dělá webový stránky. Nebo aplikace, přesně tak. A jako by vzorna teda obyl je spíš tarčitový právě na ty webové aplikace, na newsy to není, nebo na nějaký prostě články na blogy. Na blogy se stejně dneska začínají používat ty statický generátory. A to Vue.js je něco podobného? Vue.js je podobný styl jako React, akorát se to píše trošku jinak. Tam je zajímavý ten podobný vývoj. V té době, když vyšel React, tak jakoby, a vlastně i Angular 2 se začal vyvíjet, tak vlastně podobně i v tu samou dobu vznikl i ten Vue. A vzal to jeden člověk, je úplně nezávislý, což je rozdíl proti Angularu a Reactu, když vlastně zatím stojí prostě ty firmy, které mají relativně dost vývojářů a můžou na to pustit hodně lidí, tak vlastně jeden člověk dokázal nějakým způsobem vybudovat velkou komunitu kolem toho frameworku a dneska se používá, řekl bych, jako třetí největší framework je Vue. Jako jo. Takže, a ty výhody, na které tu komunitu získal? Ty výhody, a tam se možná dostaneme ještě k Mobixu třeba nad Reactem, kdy vlastně jasně vzniknul Redux, takže byla prostě nějaká ta fluxová architektura, ale ta relativně je hodně upsaná, jako obzvlášť TypeScriptu, jako když se chcete psát jako ten store a ten reducer, který vlastně vám mění ty mutabilní data, tak je to relativně hodně pracný, hodně psaní kódu. My jsme si k tomu právě vyvinuli třeba i BFG, jako což byl generátor kódu. Na základě prostě těch definic jsme generovali ty přístupové akcesory, vlastně, které vám umožňuje jednoduše změnit ten
pod stromeček, jakoby imutabilně. Takže takovéhle věci se tam dělaly. Ale to bylo právě dost složitý. A potom přišel Mobix, což je pro primárně spíš Reactem, ale je to nezávislá knihovna, která řeší reaktivní store, nebo reaktivní ve smyslu toho, že, nebo observable, ve smyslu toho, že vy píšete obyčejný JavaScript, nebo TypeScript, a když pro mě uložíte nějakou hodnotu, tak ona automaticky zjistí, jo, tak je to nějaká hodnota, která se liší od minula, takže si zapamatujete, co se změnilo, a příště, když se ta hodnota čte, a čte se třeba právě v té komponentě uvnitř, tak ono si zapamatuje tu vazbu, tak ta hodnota se používá v té komponentě. Takže pokud se příště změní, tak je potřeba tuto komponentu znova přejmenovat. Takže místo toho, aby se to dělalo staticky, v smyslu toho, že tady vzniká od rootu, mám nějaký ten store jakoby celý a z něho prostě vykreslím celou tu obrazovku, ale díky tomu, že to je imutabilní, tak můžu jednoduše poznat, které ty části se změnily a které nezměnily, relativně jednoduše, tak tady je vlastně ta vazba mezi tím, kde se to použitý a tím storagem je naprosto dynamická. Vzniká až na základě zavolání toho getteru. A přitom ten kód právě vypadá úplně přirozeně, je teda jakoby víc imperativní, protože prostě uvnitř handlerů nebo uvnitř prostě eventu, tak prostě jenom řeknete i++, jakoby, a ono to, nebo většinou dis.i++, a ono to automaticky zjistí, jo, změnila se ta proměna, ta se používá tady, ve všech těch komponentách, tak ty se prostě musí překreslit příště. A nemusí se začínat úplně od rootu, od toho stromu, a začne se až od těch míst, který se opravdu reálně změnily. Jo. A ta souvislost s tím Vue.js je jaká? No, ta souvislost s tím Vue.js je, že oni ten přístup mají už od začátku, že vlastně ten přístup toho, že detekují ty změny takhle dynamicky, už na základě těch getterů a setterů, tak to tam je prostě přímo vystavená funkcionalita v tom Vue. A Angular to taky jako přebírá věčko. Angular to taky trošku přebírá. Ještě jedna z oblastí, co jsme neprobrali, je jako čtení dat ze serveru. Tak třeba používáme jako GraphQL, Relay. Jo, na to konkrétně ta Bobql nic nemá. Není Bobql? Ne. To mě překvapuje. Zítra by to mohlo být. Ne. Co, tam je zrovna trošku problém, že ještě než GraphQL vzniklo vůbec, tak my už jsme celý ten problém vyřešený měli. Ale je trošku jiným způsobem. Právě díky tomu, že jsme hodně používáme ten TypeScript a na backendu zase C-Sharp nebo Java, tak na základě toho C-Sharpu dokážeme generovat asi ten TypeScriptový kód toho klienta. Takže v normální reflexí zjistíme, aha, tak tam máme takovýhle API, zase to API se píše nějakým způsobem na tom backendu, a díky tomu, že vlastně to je taky zase náš, ale to je teda interní framework, takže z toho generujeme ten TypeScriptový kód, takže tím pádem potom ten frontendista ten má hrozně jednoduchou práci, prostě řekne, aha, jako prostě půjde API, a místo toho, aby jakoby něco dělal, tak prostě mu zavolá metodu a tam mu vrátí promis s tím výsledkem. No a aby to bylo ještě lepší, takže samozřejmě takhle, kdyby se čekalo na tyhle volání, tak by to samozřejmě bylo taky pomalý. Ale tohle API je udělané tak, že, a to dělá automaticky jak ten API klient na tom frontendu, tak ten API jako backend, tak dokáže slučovat více requestů do jednoho. Takže pokud ten frontend se zažádá pomocí volání toho API o více funkcí, a nečeká na ty odpovědi hnedkon, tak vlastně pokud je to ještě součástí toho jednoho jakoby tiku, tak on se to vlastně automaticky spojí a na ten backend se to pošle jako jeden request, tam se to zpracuje a se vybalí, se to zpracují tyhle ty metody, a takže to je dost podobný princip jako GraphQL, ale už je takhle zabudovaný. No. A když tam jsou jako závislosti, to znamená, že chci vypsat seznam článků, bohužel nějaký jako jména. Třeba tohle to dělá knihovna Dataloader, která je jako jednoduchá, a ta právě používá toho Nextik, případně browser se to jmenuje jinak, ale něco takového, to je taky. Nextik je apičko Node.js.
A mi to přijde jako úžasný, jo, protože vlastně třeba když jsme používali Hibernate, tak tam jako N plus jedna dotazu eliminace byla strašně složitá. A já když vidím, jak to vypadá v tom Node.js s tím data loaderem, to je taky jednoduchoučký prostě. Jako ono to neumí úplně odstranit ty, ale jak to slučuje, tak my vlastně nikdy nemáme problém s N plus jedna dotazama a to používáme normální SQL a neděláme jako složitý joiny prostě. A mě to přijde jako úplně obrovský posun kupředu. Jako no. My většinou v tomto případě spíš rovnou napíšeme tu API funkci tak, aby byla rovnou jakoby vyřešila ten nepůsobný problém, aby tam vlastně jakoby nevznikal. Takže jakoby je tam možná něco víc psaní někdy, v některých případech, ale zase víc není problém napsat prostě jednoduchý API na tenhle ten konkrétní use case. No. To řeší tu GraphQL, kdy ten vývoj může jít dopředu a může stahovat jenom to, co je potřeba. To je spíš zajímavé, že to API se nepíše víckrát. V tomto případě prostě uděláme verzi 2 to API a rozšíříme to a ty starý klienti volají to starý API a nový. Jako není to velký problém, že by kdybychom to začali používat, takže by to byl nějaký skok dopředu prostě. Je to už dostatečně rozumný. Ale už to zvažujeme, jo? Jako to není, že bychom to nějak ignorovali. Mně se na chvíli líbí, že tam jako je existující tooling, že to není jenom jako apičko, ale že to jako frontendové části, backendové části a máš vlastně jako i GraphQL třeba nad SQL a podobně. Že to jako dokáže hodně, jakoby, jak to nařezalo ten problém čtení dat jako na různé vrstvy, tak nad tím prostě vzniklo velké množství toolingu, takže člověk nezačíná od nuly. Jako. To mi přijde dobrý. To samozřejmě chvilku trvalo, jako obzvlášť nad tím TypeScriptem, aby to bylo ještě ten výsledek jakoby, TypeScript, tak není tak úplně jednoduchý. Tohle vlastně tím, že to vygeneruje mi to API pro obyčejný funkce, tak ty tam TypeScript je jakoby hrozně jednoduchá. Ten frontendista žádný nepíše, jakoby ten prostě už jenom to API používá, takže musí se dohodnout s tím backendistou, anebo je to fullstack vývojář, který se napíše obojí, takže není problém. No. Fullstack. Tak jo, já už mám přece jenom nějakých 40 minut nakrucanejch, tak bych ten díl pomaličku směřoval ke konci. Možná tím, že ten Bubryl je open sourceový a ta komunita je zatím relativně malá, tak zkus si udělat reklamu a třeba to povede k nějakému navýšení komunity. No, Bubryl má nějaký výhody právě samozřejmě v benchmarkcích vychází dobře, rychleji a výsledek je hodně malej. Ten tooling kolem toho je taky dneska kompletní ve smyslu s tím, že kromě toho, co jsem ještě neříkal, tak je ještě Bubryl build. Ten je vlastně existuje webpack, že jo? A já jsem mám proti kusy ten Bubryl build a ten vlastně řeší dohromady nejen spouštění toho typeskriptu kompilátoru optimálně, tak aby vlastně, když se něco jenom malého změní, tak aby se překompilovala na ta malá část a zverifikovala typy, tak vlastně řeší i potom tu lokalizaci, to extrahování těch automaticky těch stringů lokalizačních a tak dále. Takže jako ten tooling kolem toho je takový komplexní a kompletní ve smyslu toho, že když přijde do toho světa, tak už jako nemusíte úplně z něho vycházet ven, prostě z něm zůstanete a většinou vám všechno by mělo stačit. No. Řeší to ten problém, že nemáte, jo, použiju tohle nebo použiju tohle. To je u Reactu nebo vůbec u Angularu třeba už potom větší problém, že vlastně se musíte rozhodnout. Je mraky knihoven, ať kterou z nich vlastně, která je z nich ta dobrá. Jo, tak u Vivo možná ten problém zatím nemáte. Jedna možnost. Ne, ale jako ten výběr je jako vždycky hrozný, pak člověk použije jako mega knihovnu. A jako ten Node.js je jako vtipný v tomhle. Jako. Přesně tak. No. Člověk dá NPM install a stáhne se mu ty 150 mega. Jako, a měli by 150, půl giga jako je schopný to stáhnout. No. Jako create React, a když si vytvoří první, tak tam má opravdu 150 mega ten modulus. Jako, Hello World. Jako. Jo. No, takže tak my už asi máme Hello World. Už jsme to škrap je ještě jako dobrý, že bychom z Dativery začínali v době, kdy krap nebyl. Takže bychom jako vycházeli z ST, ale to bylo hrozný. Jako, to bylo, jako, aby člověk udělal jako Hello World, tak musel nějakých kravin prostě. Jako. No, to by všechno úplně uchyl, ten krap to hodně jako zlepšil. A dneska se to taky už hodně zlepšilo. Jako, že ty ostatní frameworky už jako dobíhají a dobře přesně tak a není už tam tolik problémů. To, že jakoby bylo hrozně jednoduché začít nový projekt a vyvíjet a to už dneska jde taky ve všech ostatních frameworkách. A třeba i Angular, ten se na to hodně zakládá. Ten to má jako jeden z těch velkých tří bodů, prostě máte ten tooling. Jako. Takže zrovna i ten Google v tom smyslu si na tom zakládá
aby ten tooling byl. A kolik dneska používá firm Bobr? V podstatě prakticky to je Quadient. Co si čím mimo, tak jsou sem tam nějaký jednoduchý, jakoby to není to nějaký firmy vyslovení, že by to to tak známý. Což je ten trpíte syndromem not invented here. No, to může potom přejít jako do těch. No, to už je promo na druhý díl. Protože jsem zavětřil podobným směrem. Jako, nejlepší, nejdůležitější dělá framework. To bylo ještě hezký s lidma z Unicornu, ne? Si to povídat o frameworkcích. Zdravím lidi z Unicornu. Tak jo, tak já bych tenhle ten díl už pomaličku teda ukončil. Tak díky. Bude si díky moc. A ještě se uvidíme s Borisem v příštím díle. Tam si budeme opravdu povídat o Not Invented. Bude zajímavý. Ahoj. Ahoj. Ahoj, jsem Petr Freshman z Nativery a máme tady další díl Kafe Mlýnku. No,